Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítám tě u nového videa a dneska bych si chtěl povídat o tom, jaký je nejlepší elektromobil na světě. A myslím si, že odpověď na tuhle otázku vás asi překvapí. Přátelé, dneska to bude takový povídání za chodu, protože teď zrovna jedu za jiným svým klientem, kdy budeme natáčet nějakou nemovitost na prodej a při té příležitosti jsem si říkal, že vás vezmu s sebou a postupně s váma rozeberu právě tady tu problematiku toho, jaký elektrický auto je nejlepší, protože ono se to nedá ku podivu tak jednoduše říct. Asi nejlepší je položit si otázku, co je pro mě vlastně v autě důležitý. Lidi jsou různí, lidi mají různé potřeby a pro někoho je důležitý, aby to auto rychle topilo. Pro někoho je důležitý, aby se mu tam vešel pes. Pro někoho je důležitý, aby se tam vyšly 3 autosedačky na zadní lavici. A pro někoho důležitý zase třeba výkon těch věcí, které jsou pro každého z nás důležitý, je opravdu hodně moc. A tady tu otázku si musíte položit každý z vás, co vlastně je ta priorita, co vlastně od toho auta očekávám, co je pro mě důležitý. A potom se můžeme posunout dál. A abych vám to ukázal na názorném příkladě, tak schválně se zkusím zeptat Honzy, protože on má, tuším, že benzínový Kia Ceed. Tak schválně, co pro Honzu je důležitý při výběru jeho auta. Jdeme to zjistit. Jsme tady s Honzou na první lokaci a vím, že to teď nechápete, proč se tady Honza oblíká do Mikuláše, ale do videa, který dám do popisku, tak to pochopíte. Nicméně, Honzo, dělám tady takový průzkum, prosím tě, potřeba bych vědět, co je pro tebe důležitý při výběru auta. Co potřebuješ? Vyhřívaný sedačky, vyhřívaný volant? Hele, cena. Jo, ale aby se mi líbilo a aby bylo jakoby, aby mělo hezký design určitě. Potom samozřejmě jako má nebo motor, jakou prostě má vyvine rychlost a podobně. A spotřeba mě zajímá a i nějaká jako udržitelnost, abych nemuselo jako každý 3 měsíce opravovat a podobně, takže i to, aby to byly nějaké nízké náklady. A to by prostě bylo jaký reprezentativní. Hmm. A ty máš Kia? Mám Kia Ceed. Kia Ceed. To nesplnilo ani jedno, co jsem řekl. Ale mě se o to úplně uprdele. Jasný. By the way, jenom kolik ti teda stojí třeba 100 km teda teď? Jako když jedu, jo? No, tak prostě máš jako... 3 kila třeba. 3 kila. Když jedu do Prahy, tak jedu třeba za 500 až 700, já nevím, no. A kolik najezdíš třeba měsíčně? Nebo ročně? Ale já za měsíc dám za benzín 3 až 4 tisíce. 3 až 4 tisíce, jasný. A co se týče údržby, už jsi dělal nějaký voleje nebo něco takového? Jo. Protože to mám jako nový, tak tu garančku nebo kvůli záruce. Tak, já nevím, stojí 5-6 tisíc. Co stojí? 5-6 tisíc. Za každý 15 tisíc. No jo, přesně jo. Tak. No. Dobře. Přesně, jak to řekl Honza, tak jeho třeba požadavky jsou úplně jiný než moje a moje požadavky jsou jiný než vaše. Je to logický, prostě každý jsme jiný a každý od toho svého auta potřebujeme něco jiného. Nicméně, abych neutekl z odpovědi na otázku v tomhle videu, jaký elektromobil je vlastně nejlepší, tak jsem nad tím trošičku přemýšlel a říkal jsem si, že bychom se mohli dát nějaký 3, možná 4 kategorie, kde bychom mohli vyhlásit, řekněme, nejlepší elektromobil. A zároveň, pokud nad tím vůbec nechcete přemýšlet a chcete takový ten dokonalej kompromis mezi vším ze všech stran, tak
podle mýho názoru jednoznačně Tesla Model Y Long Range. Protože to auto je obrovský, praktický, vysoký, bezpečný, s vynikající spotřebou, extrémně rychlým nabíjením, a když to všechno takhle sečteme a odečteme a podíváme se, za kolik se dá dneska sehnat, tak si myslím, že to je takový ten zlatý střed. Jo, takže pokud nad tím nechcete přemýšlet, prostě chcete jenom zavřít oči a chcete elektromobil, který bude nejvíc, řekněme, v tom průsečíku všeho, tak je to určitě Tesla Model Y. Pojďme si to ale teď rozkouskovat trošičku detailnějc a začneme, řekněme, u nějakých menší aut. To znamená, začínáte s elektromobilitou, nic moc o tom nevíte, chcete si to vyzkoušet, kupujete spíš jako druhý auto do rodiny. V téhle kategorii máme takový dva základní favority, podle mýho názoru. To je Renault Zoe, nebo Zoe, a druhý auto je určitě Ioniq první generace. Možná ještě v nějakých případech BMW i3, ale to auto já osobně úplně tolik jako nemám rád, i když ty svoje kvality má, a určitě byste se měli na něj minimálně podívat a projet se v něm. Nicméně pro přemysťovadlo a hlavně městský auto je podle mýho názoru extrémně tvrdý. Navíc tím, že to je BMW, navíc tím, že má hodně specifický rozměr pneumatik a tak dále. Ten servis a řekněme ten život s tím bavorákem si myslím, že je celkem nákladný. Jo, když to porovnáme třeba se Zoíčkem anebo právě s Ioniqem první generace. To první je velice důležitý, ta druhá se moc nepovedla. Máme potom tam ještě nějaký Nissan Leaf a takhle, ale Další kategorie je, řekněme, takový střední proud, kdy se pohybujeme, řekněme, od nějakých 700 třeba do 1 100 000. A tam máme určitě horký favority. Jednak z řad Tesly, to znamená Tesla Model 3 Standard Range. Pak bych tam určitě zařadil Hyundai Kona, která i nová se dá sehnat za 1 100 000. Když budete mít třeba něco lehce vojetýho, tak si myslím, že jste třeba kolem 1 950 000, což si myslím, že je super price, ale třeba do ní tolik nenaložíte jako třeba do modelu 3, který má přední kufr, zadní kufr, hodný prostor pro 5 cestujících a tak dále. No a samozřejmě tady máte širokou škálu vozů Stellantis, Peugeot, Opel, prostě všechno tohle dohromady. Z tady té kategorie bych asi jako zdůraznil jediný, a to je EC4 od Citroenu, která si myslím, že je taková jako nejvíc normální auto. Obecně tady ten pohon od toho Stellantis má veliký problém v zimě, to znamená opravdu on furt permanentně nahřívá baterku a ta spotřeba je celkem brutální. Nicméně v létě se vám odmění rychlým nabíjením a celkem nízkou spotřebou. Já jsem s tou C4 jezdil něco kolem 16, myslím, nebo 14, já už si to nepamatuju, ale určitě to naleznete ve videu, o který jsem točil právě o tomhle autě. A celkově ten interiér je takový normálnější, infotainment jakž takž, jako pokud nelpíte o nějaký rychlý reakci. A to auto je vyšší, má celkem velký kufry a je velice pohodlný. Takže takhle, přemýšlím, jestli jsem ještě na něco nezapomněl. Ještě možná s odřenýma ušima by se tam vešel nějaký základní model od Volkswagenu, to znamená ID3. Já nevím, no, prostě to auto jako je dobrý, ale aby bylo použitelný, tak si tam musíte jako dost navymýšlet. A potom ta cena si myslím, že letí celkem nahoru. Jo, to samý prostě nějaký ty základní motorizace, prostě Enyaqu nebo ID4. Reálně se prostě pohybujete podstatně výš. Tady při editaci jsem si vzpomněl na jedno hodně důležitý auto, a to je Kia e-Niro, protože tohle auto je opravdu velice schopný. Kamarád se ho teď kupoval, dal za něj 800 000 bez daně, téměř v plný výbavě. To auto má 150 kW, takže fakt je hodně, hodně svižný. Navíc má
velký kufr, je vyšší, takže se do ní dobře nastupuje a celkově je celkem nabitý technologiema a určitě, pokud budete vybírat nějaký rodinný elektromobil, tak neopomeňte Kia e-Niro. No a to se volně právě dostáváme do právě tady té kategorie, kdy za to auto zaplatíte třeba 1,3 až třeba 1,8, tak tady je největší, řekněme, výběr, který můžete mít. Tady té kategorie samozřejmě máme Tesla Model Y, což je podle mě nejlepší varianta ze všech aut, který budu jmenovat, ale abyste neřekli, že jsem zaujatý jenom na Teslu, tak si pojďme říct nějaký alternativy. První, co mě napadá, je jednoznačně IONIQ 5 / Kia EV6. Obě ty auta jsou na stejné platformě, ty střeva jsou naprosto identický, kromě pár rozdílů v baterce, že Kia má o trošičku větší tu baterku a je víc aerodynamická, takže má menší spotřebu a větší dojezd. Nicméně takový ten základ, ten infotainment prostě je plus minus stejný a jde spíš o tom, co vám jako osobně víc vyhovuje, jestli ten kijácký design interiéru a exteriéru, anebo spíš ten hyundaiovský. Nicméně obě auta jsou naprosto skvělý a určitě byste se měli projet, protože třeba oproti Y-ku jsou daleko, daleko komfortnější. To znamená, nevytřesou z vás tolik duši jako právě Y-ko. Pak tady máme samozřejmě bráchu a ségru Enyaq a ID4. Hele, obě auta jako jo, ale prostě chybí vám tam výkon. Jeden je hranatej, jeden kulatej, jeden je přečudlíkovaný, druhej zase má dotykový plošky, v interiéru ne úplně, řekněme, tak odladěný, jak bych si představoval, infotainment hodně sekavej, má určitou svoji logiku, ale není to tak strašný jako třeba u Hyundai a nemá třeba takovou výbavu, nemá takový možnosti jako třeba Hyundai nebo Kia. Takže jako asi se v tom jako projeďte, zase mají obrovský kufry, to zase jako musím uznat, ale jako když se projedete prostě v tom Hyundai a nebo právě třeba v Tesle, tak potom po přesednutí do Enyaq nebo ID4 i v té nejvyšší variantě, tak furt prostě to auto bude líný oproti tomu, co právě nabízí tady ta konkurence. Z elektromobilního hlediska byste určitě neměli zapomínat na klasiku, to znamená Tesla Model 3. Pokud vysloveně nepotřebujete SUVčko a chcete opravdu být, řekněme, rozumní elektromobilisté, tak prostě ten sedan v podobě Tesla Model 3 je vlastně jako taková ta nejlepší a nejekologičtější varianta a přitom vám poskytne dostatek prostoru na to, abyste si s ním vystačili po celý život. Naložíte tam spoustu nákladů, má to střešní nosič, má to tažní zařízení, a dáte tam pohodlně jakýkoliv autosedačky. Jako v realitě si myslím, že je to úplně v pohodě a pokud vysloveně nepotřebujete takovýto sedání nahoru, tak Tesla Model 3 je vlastně nejprodávanější auto v Evropě a asi to má nějaký svůj důvod. Zapomněl jsem ještě na e-tron Q4, tam zase jako, já si myslím, že má snad horší zpracování než třeba Enyaq a ta cenovka je podstatně vyšší a přitom to auto je naprosto stejný. Jo? A mě osobně u Volkswagenu vadí, že to nemá přední kufr, že si vymýšlej s kapacitou baterie a to nabíjení 125 už v dnešním světě jako není úplně žádná sláva. No a poslední taková kategorie, chcete-li to tak nazývat, je taková ta prémiová třída, kde se pohybujeme o 2 milionů vejš a tady si prostě myslím, že nejlepší, co si můžete pořídit, je Tesla Model S Long Range. Protože to auto má opravdu obrovský dojezd. Jo? Tam se budete v pohodě pohybovat prostě 500 km a výš. Navíc se super spotřebou, výkonem kolem 500 koní a
infotainmentem budoucnosti, s asistenčníma systémama, který prostě jako ne každá konkurence dokáže nabídnout. A pokud můžete, nebo dokud to bylo možné objednávat, tak cenovka byla nějakých 2,3-2,4 milionu korun, tak mít auto takového pohodlí na vzduchovém podvozku, s takovýmhle dojezdem, s takovýmhle výkonem, s takovýma technologiemi a benefitem typu supercharger aplikace a komunita, žádný servisní náklady, co se týče pravidelných garančních prohlídek a tak dále, tak prostě za 2-3 milionů nebo 2-4 si myslím, že to je nejlepší varianta. Zde můžete namítnout, že samozřejmě chcete mít nějakou tu prémii, OK, není problém, ale pak se cenovkou pohybujeme celkem vysoko, protože tady máme Porsche Taycan, máme Audi e-tron GT, pak nějaký další e-trony a přemýšlím, jaký auto ještě je s tady tou vysokou cenovkou, Mercedes EQS vlastně, pak nějaký další určitě Mercedesy budou přes ty 2 miliony. No, hele, co na to říct, jako všechny tady ty zmiňovaný mají svoje pozitivní stránky a mají benefity, které ospravedlňují vlastně tu jejich vyšší cenu. Já osobně se s tím moc nestotožňuji, myslím si, že za značku byste neměli přeplácet víc, než je zdrávo, ale naprosto chápu lidi, kteří prostě takhle nějak to potřebují. EQS-ko, velká baterka, relativně rychlé nabíjení, do toho jako při lehký noze i dobrá spotřeba, nicméně třeba co ukazoval teď Bjorn při tom testu, kdy jezdil právě s EQS-kem po dálnicích v Norsku a ta efektivita, byť aerodynamicky je to naprosto dokonalý auto, tak není úplně taková, protože jezdil za 25-26, jo, když si vemete, že my z naší Tesla Model S Performance bez tepelného čerpadla jezdíme při 130 po dálnici za 23, maximálně 24 kWh na 100 km, jo, tak potom je vám úplně jedno, že máte takhle obrovskou baterku, když vlastně to auto ten potenciál té kapacity nedokáže tolik využít. Nicméně zase komfortem to je někde jinde, nebo je to výš než Tesla, máte tam určitý technologie, ty displeje a takový ty různý hračičky, ambientní osvětlení a tak dále. Ale třeba praktická věc, jako je přední kufr, tak to vlastně jakoby nemá. A zadní kufr oproti S-ku taky není žádný zázrak. Audi e-tron GT, hele, super auto, ale extrémně nízký. Bacha, když budete přejíždět cokoliv. To auto je i velice široký, takže prostě jako budete mít problémy s parkováním. Má přední kufr, dobrá práce Audi, i když to okoukalo od Porsche, ale nevadí, je to tam. A počítejte s vyšší spotřebou, zase na druhou stranu extrémně rychlým nabíjením. A to auto má naprosto fantastický podvozek. I na české silnici to dokáže vykouzlit neuvěřitelný komfort. A za ten podvozek velký klobouček dolů. Pokud bych musel si vybrat něco jiného než Teslu, tak bych šel určitě do e-tronu. Jednak se mi líbí designově a jednak prostě těma parametry je takový rozumnější a díky tomu, že to je Audi a ne Porsche, tak ta cena je nižší. Nicméně u tohohle auta víc jak u ostatních platí, že pokud chcete mít opičku, musíte mít na banány. Pak tady máme ty SUVčka, že jo, prostě Audi e-tron klasický. Myslím si, že ten už jako má to nejlepší jakoby za sebou. Je to dobrý SUVčko, celkem to jede, má to nějaký kufr a nějaký pidí kufr vepředu, ale prostě ta spotřeba u toho auta je extrémní. I po těch nových generacích, tak stejně prostě to auto oproti třeba X-ku jezdí úplně jako v nesmyslech, jo. A to X-ko prostě má vyšší výkon, vyšší váhu a tak dále. Elektrický SUVčko od Mercedesu, hele, jako nízký výkon, vysoká cena, vysoká spotřeba, průměrný nabíjení, asi bych šel úplně někam jinam.
Ale pokud vysloveně chcete být věrný Mercedesu, tak to celkem chápu a potom si myslím, že za stolik třeba neřešíte jakoby ty finance a tu efektivitu toho celého auta. No a vrchol potravinového řetězce je samozřejmě Porsche Taycan, nebo potom teď mají nějaký ten Cross něco. Extrémně zaplatíte za to, že máte prostě Porsche, to znamená za značku. To auto je tvrdý, nedá se tolik zvednout, má na svůj tvar celkem vysokou spotřebu, budete mít drahý servis, drahý provozní náklady, má dost problémy s bateriemi, teď mají celkem brutální svolávačku, takže i když můžete nabíjet na Ionity extrémně rychle, tak bacha na to, možná se tam skrývá nějaký průser, ale nechci tady malovat čerta na zeď. Nic moc tam nedáte, to auto není úplně prostorný, když je to Porsche a má cenovku, jakou má, tak zase na druhou stranu infotainment mi tam sekal, byl pomalej, než se někam dostane ten, tak se musíte proklikat 6 menu. Je tam hodně displejů, který se jako blbě používají, nemáte tam moc prostoru, pokaždý, když jsem do toho sedal, tak jsem se bouchnul o takovou hranu, která tam je vystrčená po tom, co otevřete dveře, aby to vlastně jakoby navazovalo na tu palubovku. Ten kufr je absolutně nepoužitelný, v tom Cross něco, tak tam už je jakoby celkem použitelný, ale furt je takový pidi malinký oproti tomu, co třeba nabízí prostě Tesla anebo konkurenti. Takže je to jenom na vás, jestli řekněme ta image té značky má pro vás takovou hodnotu, abyste šli do nějakého takového auta. No, snad jsem na nic nezapomněl, teď mě ještě jako napadá třeba Volvo XC40. Hele, není to špatný auto, ale z pohledu elektromobility tam má celkem velký nedostatky v tom nabíjení, ta křivka nabíjecí je velice špatná, ten maximální výkon tam je velice krátce a není žádný zázračný na dnešní dobu. A to auto má prostě ještě takový jako dětský nemoce, ale věřím, že to dá. Pak tam je to nový BMW, to iX, nebo jak se jmenuje. No hele, co k tomu říct? Je to obrovský auto, musíte tam dát tu největší baterku, bude to žrát jako tank, ten výkon je celkem dobrý, ale prostě nemá to přední kufr a prostě zaplatíte strašně moc za strašně málo. Dacia teď nedávno vydala svýho Springa. Hele, já nejsem úplně ten typ člověka, který by kupoval něco, co je nejlevnější, jenom protože to má nízkou cenu. Nicméně to auto není blbý. Jo, pokud potřebujete nějaký auto pro firmu, pro zaměstnance, tak je to super, protože je to levný, odečtete si DPH, třeba si můžete vyjednat i nějakou dotaci, i ten člověk vám to nezničí, protože to auto je nezničitelný, vůbec to nejede, má nízký servisní a provozní náklady, takže tady potom OK, ale je to jenom jako městský a příměstský auto, na dálnici s tím nemůžete jet, protože byste se v tom zabili a já osobně bych do toho třeba jako svoji rodinu neposadil. Teď když na tom takhle rychle přemýšlím, tak už mě nenapadá žádný auta, který bych vynechal, jestli jo, tak se omlouvám. Nicméně myslím si, že jsme probrali tu plejádu těch elektromobilů, který se v současnosti vyrábí a který stojí za řeč. A budu rád, pokud vám tohle video bylo nějakým způsobem trošku přínosný. A pokud se rozhodnete jít do elektromobility a koupíte si nějaké z těch aut, o kterých jsem tady mluvil. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa. Já teď tady musím jít odpojovat, protože rohlík mi bere výkon a byl bych tady moc dlouho. Tak ahoj.